Lidi, takže jdeme si poradit, nebo já nevím, co je tady, to já jsem nekoukal. Co to je, jenom jsem dal prostě top 10. Jsem zvědavý. Tak, kdo tam svítí? Auto z dálky. Nevadí. Lidi, to nebudu natáčet. To nebudu natáčet, lidi. To ne. Ne, prosím. Jednička. Mare, ty vypadáš jak můj kamarád, když se nafetuje, fuj. Nevadíš mi. Jo, more, plešatej si. Máš na to. Proč jsem ti dal na 2? Já tady to vidět. To je ta baba Jaga, ne? Já i psy nemám rád, lidi. My cigáni se bojíme psů. 7. Jaj, more, clown. Aby tě poražilo. Co to je? Jo, a další auto ve skříni. Aby si tam našel něco, no. Aby si tam našel palvičky. Nevím, more, dáme ho na 5. Jo, more, čuchej nohy, talpo. No, dnes naše.